Na helmu jakoby kameru a vy budete mít, přátelé, šanci vidět průměrný zápas očima špičkového hráče, jo, v obránce. Budu se snažit to komentovat všechno a co nejvíc komentovat, dokud budu mít dech. Poprvé nebude čumět na led, vole. Mám to dobrý stabilizátor, jak se má to hodně dobrý stabilizátor, ale ještě se musím... Vypadá to asi takhle. Jo, neboj se, nic se neděje. Jo, a tady ty všichni čuráci to uvidějí potom posléze. Kluci, jsem trochu vyděsil ve sprše, ty vole. Myslím si, protože si to běží, ty vole. Jo. Kluci, když tam budou tyhle ty červený světýlka, jo, co všichni vidíte ze zhora, takže to běží, jo. Když se budu ptát, vole. A já se budu ptát. A ty musíš mít hlavu nahoru, vole. Neboj, mám to vyzkoušení doma z ložnice, vole, kam to míří. Já jsem si udělal půlk, vole. Tak jdeme na to. Hlavně komentáře.
tam, jdi tam.
dědek, on má dědek syna? No, skočilo to nešťastně, ale to chtělo pokryj do píči, vole. Lehkomyslný hunda, píča, jeden dál. Přesilovka není naše silná disciplína, kusy, vole. A rozjíždíme přesilovku. To v piči. A znovu rozjíždíme přesilovku. No, žádná sláva, vole. Tak a znovu to zkusíme. Co teď? No, to je celé dobrý, vole. Dobrý pokus. Na beka, vole! No to byla klika, ty vole. Tady je, kdo je tady na beku? Dobře. No, pojďme druhá, pojďme.
čau ty vole.
Hraj, vole, nepíská se. Hrajte, hrajte, ty vole. Offside, offside, hraj! Hraj! Vole! A to nebyl offside tohle, jo? Jestli já jsem ho půjčil zády, jo, takže jsem, jestli tam někdo byl, tak jsem ho fakt ztratil z ohledu, to je mi líto. Takže pak si hraju, jo? No, já vím. Pojď. Ty vole. Já ty vole, mám to dost. Minutka a půl. Jo. Thank you.
okej výsledek takový. Už se zlomíme. My nebo oni? Jo. Jsou všichni na druhé straně, ty vole. Všichni za hráčem, vole. Čaru. Ty vole. To mrzám. Čtrnáctka, no vole. On si tě namaže na chleba, kdy bude chtít.
6-2, dobrý, vole. Já jsem nemohl tak v poslední minutě. To jsou dobré, já vyštrpím. Ještě jednou. Já jsem se měl šetřit na ty holuby, ty vole. Teď jsem... Ty jsi tam vezmul nějaký pašáky, 3-4, ty vole, protože zase poprvé. No jo. Holuby dostali 20 od těch nejlepších, takže Bůh ví, jaký jsou, oni budou normálové jako my, vole. No, ty vole. Velký buči, vole, že? Dá se rozklovou holuby, u který, vole. Ale ty si říkal, že máme tu taktiku, že první tu třetinu vole celou prosereme, že nevím si zápasy. A no, první, to první kolo promrdáme a pak se do toho hlubujeme. Ať si mysleli ty vole, že na nás můžou dávat Dčka, vole. A pak nasadíme Ačko, vole. Nebrdni, já se nemůžu smát, vole, mě bolí žebra. Kolo kotem, ty vole.